Buďte tím nejlepším, kým můžete být. Strávil jsem příliš mnoho času pozorováním okolí, srovnáváním sebe sama s druhými, a když jsem tak činil, zjistil jsem, že o sobě přemýšlím méně pozitivně. Ta srovnání jsou občas velmi skličující a někdy dokonce bolí. Proč si to působím? Mohu najít štěstí na takovém nepříjemném místě, v tak kritickém prostředí? Řekne mi takové srovnání skutečnou pravdu o mně samém, či o komkoliv jiném? Nemyslím si to. Postupně si uvědomuji skutečnost, že život není o tom rozhlížet se kolem sebe, ale o tom pohlédnout do svého nitra. Čím více pozoruji okolí, tím méně vidím sám sebe. Čím méně vidím sám sebe, tím více jsou mé vlastní potřeby nenaplněny. Jak mohu být tím nejlepším, kým mohu být, když nevěnuji pozornost ani sám sobě? Proto nejsem schopen vidět, co vlastně potřebuji. Své odpovědi nenajdu ve srovnávání sebe sama s jinými. Své odpovědi najdu, pokud se ponořím do hlubin svého vědomí. Tam bych měl činit taková srovnávání. Uvnitř sebe sama. Podívat se na své schopnosti, nadání, možnosti a zvážit, zda je využívám tím nejlepším způsobem. Využívám většinu svých darů? Takové otázky bych si měl klást. Pouze taková srovnání bych měl dělat. Jediný závod, který ve skutečnosti běžím, je závod se sebou samým, s nikým jiným. Nyní je čas přestat se dívat nalevo a napravo, co ten či ona dělají, a soustředit se na svůj vlastní závod. Dívám se kupředu a s tichým odhodláním usiluji o zlepšení svých schopností. Ponořuji se hluboko a pátrám po svých skrytých vlastnostech a schopnostech. Vím, že je tam toho více, než lze na první pohled spatřit. A tak jdu a snažím se to zjistit. Zjišťuji, co o sobě již skutečně vím, a začínám to rozvíjet. Pátrám ale zejména po tom, co jsem ještě neobjevil. Vím, že tam uvnitř mě existuje prostor plný pokladů, že to nejlepší ve mně musí být teprve odhaleno. Jsem vzrušený tím, co mi budoucnost přináší, protože nyní již nehledám kolem sebe, ale obracím se přímo do svého nitra. Mohu běžet ten jediný závod, který má smysl. Ten svůj. Nacházet v sobě to nejlepší, co ve mně je. Co jiného mohu chtít a dělat. Zde nacházím klid a štěstí, které hledám.